Jdeme do Tasova, do materské školy. Za Martinem Kusalíkem. Auto tady pěkně vyzdobené, vidím. Jenže já vidím záda tady. Zatím. No, krásně vyzdobené tady mají. Tak co, je to výtvarnická škola? Vypadá to, že je to výtvarná škola, že ten Martin Kusalík opravdu tady... Ono je pletená ta čepice. To vypadá dobře. No. Paní se skloupá. Dobrý den, co to dobrý den. Dobrý den. Máte tady Martina Kusalíka? On no. Vyhrál v naší soutěži, my mu jdeme předat cenu. Nábytkem Bobík vyhrál třetí místo. Ano, jde mu předat. Tak Bobíku, běž, utěkaj, rychle. Tak, je Bobík, jde. Dobrý den. Tady jsou čertici. Dobrý den. Dobrý den, děti, dobrou chuť. Martin Kusalík. Dobrý den. Martin Kusalík. Martinku, ty jsi vyhrál v naší soutěži třetí místo soutěži nábytku Bobík. Mám už svůj pokojček snů. Víš to? Víš to? Oni to říkali, že jsi vyhrál, Martinku. My jsme ti tady chtěli předat. Já ještě nevím, jestli to říkali. Ale už to víš, že dostaneš nějaké ceny, že? Děti, to budeme mu tleskat, až to bude dostávat, jo? Martinku, můžeš jít sem, prosím tě. Postav se, Martinku. Takže já bych tady předal kalkulač od naší firmy. Tady máš hrníček, průpisky. No a potlesk, děti, zatleskáme jenom Martinkovi. No. A tady ještě možná dostáváš 30% slevu. Ano? Jo? To je krásný kalendář. Ty jsi tak krásně maloval, tak si to zasloužíš, že? Mm-hmm. Tak může se posadit. Tak, a ještě to. Děkuješ? Náhra, zakříč. Děkuju. Jo, děkujeme také, že jsi nám to tak krásně namaloval. Čím my si to zasloužíme? Jako. Tím, že jste nás senka pustili, pana vrbu. Odemkli nám dveře. Že jste neotevřeli dveře. Původně jste chtěli, vyhodili jste, jak chtěli původně, já to vím všecko, ale... Já jsem to viděla, já říkám, tady toto, na mě se něco hraje, tak v tom případě pojďte na štampu. No nemůžeme, protože nesmíme. Ještě máme toho. Tak děti, co nám zaspíváte narychlo? Umíte něco zaspívat, děti? Tak zaspívajte nám nějakou písničku. Na rychlo. Ne, to je říkanka, ale písničku. Mikuláš, Mikuláš a tašku hledali, nenašli, až rozbíli flašku. To bylo dobré, ještě nějakou písničku rychle, až natočím. Co si ještě dáme? Půjdeme spolu do Betléma. Dobrý děti, vy nám to budete opakovat fůr, vy byste chceli fůr zpívat. Děkujeme. A my děkujeme, teda to je překvapení pro nás úžasné. Mikulášské a vánoční dohromady. Děkuji za spolupráci a doufáme, že příští rok se zúčastníte naší soutěže. Určitě. Děkujeme. Naschledanou. Ahoj. Tak naschledanou. Děkujeme.